Železobeton se ve stavebnictví v českých zemích rozšířil již na samém počátku 20. století. Betonové konstrukce vyrobené před 100 lety se od těch současných liší a není to dané jen stárnutím materiálu. Technologie výroby byla tehdy podstatně primitivnější. Vlastnosti a tím i kvalita historického železobetonu v rámci jedné konstrukce proto často kolísají. Odlišné byly statické výpočty, normy i klasifikace betonu, což dnes také často působí potíže při úpravách a konverzích. Poruchy a sanace historických železobetonových staveb jsou svébytným vědním oborem. U staveb architektonicky cenných je obnova náročnější. Kromě technické správnosti musí být zásah také citlivý k architektuře stavby. Pojďme se podívat na 6 vybraných příkladů historických staveb ze železobetonu. Historie využití betonu v našich zemích i první experimenty s jeho vystužováním sahají do druhé poloviny 19. století. Opravdový boom ale začal v první dekádě století 20. Tehdy se železobeton bleskovou rychlostí rozšířil především v oblasti technických a průmyslových staveb. Jednou z jeho výhod oproti oceli nebo dřevu byla lepší odolnost vůči ohni. V areálu von Willerovy továrny se poprvé objevil právě po ničivém požáru v roce 1906. Poškozené vnitřní prostory byly nově překlenuty železobetonovými trámovými stropy někde o rozporu až 12 metrů. Všimněte si rytmicky přerušovaného skosení hran betonových trámů a sloupů. Tento motiv je přenesen z dobového tesařství. V roce 1912 bylo přistavěno nové křídlo, pojaté jako odlehčený železobetonový skelet. Stropní trámy o rozponu přes 11 metrů jsou pnuty na celou šířku budovy. Fasádu tvoří rastr skeletu a oken s parapetními vyzdívkami z režných cihel. Práce prováděla vídeňská firma Eduard Ast & Company, jedna z prvních, které v rakousko-uherské monarchii realizovaly stavby podle patentů průkopníka železobetonu Francoise Hennebicka. Dnes v komplexu továrny sídlí Muzeum starých strojů. V případě obchodního domu Josefa Wenkeho slouží nový materiál již potřebám reprezentativní architektury. Finální návrh vytvořil tehdy 30letý architekt Josef Gočár. Byl to ale investor, kdo přišel s myšlenkou použít železobetonový skelet. Wenkeův obchodní dům je průkopnický i v kontextu dějin architektury, především prostorovým řešením, které umožnil právě železobeton. Díky jeho konstrukčním vlastnostem mohl vzniknout spojitý prostor dvou podlaží s kruhovým otvorem a prosklená fasáda. V reprezentativních částech budovy ale železobeton na první pohled neuvidíte. Sloupy jsou obloženy měděným plechem, strop a trámy jsou omítnuty a dekorovány geometrickým ornamentem. Pouze ve sklepních prostorech zůstal železobetonový skelet odkrytý. V budově bývalého Wenkeova obchodního domu sídlí od roku 1947 Městské muzeum. V současné době zde probíhá rekonstrukce. Pro stavbu věžových vodojemů byl železobeton využíván již velmi záhy po svém rozšíření. Často se jedná o výpravné stavby, kterým dali podobu prvotřídní architekti. Mezi ně patří i Leopold Bauer, profesor Vídeňské akademie a autor prestižních projektů pro instituce rakousko-uherské monarchie. Z jeho ruky vzešel i návrh několika technických staveb pro továrnu na koberce Ginsky & Company, elektrárny, kotelny i zauhlovací a vodárenské věže. Vratislavická zauhlovačka je ojedinělá nejen svou architekturou, ale i technickým řešením. V kruhové stavbě o výšce 52 metrů jsou nad sebou řazeny různé vzájemně nezávislé technologie. Pod střešním altánem je umístěn kovový nýtovaný rezervoár požární nádrže. Střední část věže pak vyplňuje železobetonový zásobník na uhlí zakončený kuželovou výsypkou. Z výsypky putovalo uhlí po pásovém dopravníku skrz spojovací můstek do sousední elektrárny sloužící celému podniku.
Nosnou konstrukci zaúhlovačky tvoří kruhový železobetonový skelet, který se ve střední části propisuje i do fasády v podobě pilířů mezi zaklenutými okny. Stavba se dnes příležitostně využívá pro kulturní akce. Plavecký stadion pod Barrandovskými terasami byl prvním bazénem v Československu, který měl parametry pro mezinárodní sportovní soutěže. Navazoval na urbanistický záměr zástavby Barrandova, vilové čtvrti a vyhlídkové restaurace Barrandovské terasy. Kromě vlastního bazénu jej tvořila stupňovitá tribuna pod skalním masivem a dnes již zaniklá budova šaten. Nejvýraznějším prvkem celého areálu je ale bezesporu skokanský můstek. Architekt Václav Kolátor zde do krajnosti využil možnosti železobetonu. Stavbu tvoří jediný pilíř, ze kterého jsou vykonzolovány skokanské plošiny i stupně točitého schodiště. Za povšimnutí stojí i tvarování spodních stran skokanských plošin a jejich plynulé napojení na pilíř. Bazén je v současnosti opuštěný a volně přístupný, ovšem v dezolátním stavu. Příležitostně se zde pořádají kulturní akce. Historie české obce Sokolské sahá hluboko do 19. století. U architektury jejich staveb bychom tak možná očekávali spíše konzervativní zaměření, odkazující k tradici. Sokol ale přijal funkcionalismus právě pro jeho střídmost a věcnost. Vinohradská sokolovna architektů Františka Marka a Václava Vejrycha patří mezi ty největší a nejpropracovanější. Z vnitřních prostor stojí za pozornost především hlavní sál, překlenutý obloukovými rámy o rozpětí 37 metrů. Konstrukce zastřešení sálu je organicky propojená s řešením přirozeného osvětlení. Tribuny sálu se propisují i do exteriéru budovy, jako šikmena nad řadou venkovních pilířů. Kromě hlavního sálu obsahuje budova řadu dalších vnitřních prostorů zajímavých architektonicky i konstrukčně. Železobetonové konstrukce celé budovy prováděla betonářská firma Karla Skorkovského, která se ve své době podílela například na stavbě dálničního mostu u Senohrab nebo na systému opevnění podél hranic. Budova Vinohradské sokolovny dodnes slouží sportu. Železobetonové skořepiny jsou speciálním druhem konstrukce, kterou tvoří tenká vrstva vystuženého betonu. Jejich tloušťka se obvykle pohybuje mezi 4 a 10 cm. Důležitou roli ve statice skořepiny hraje zakřivení. Válcové, kupolové a segmentové skořepinové konstrukce se používají především na zastřešení. V Československu se skořepinové konstrukce začaly zkoumat již v 30. letech 20. století. Hala 19 národního podniku Praga v pražských Vysočanech z druhé poloviny 40. let je zastřešena 2 válcovými skořepinovými světlíky. Jejich řešení je totožné s německým patentem Zeiss Dividak používaným za války. Budova má půdorysné rozměry 50 na 100 metrů. Pod hlavním podlažím je ještě spodní napůl zapuštěné podlaží. Nosnou konstrukci přízemí tvoří skelet o modulu 12,5 na 12,5 metrů. Skořepinové světlíky, pnuté na tento rozpon, jsou tvořeny vrstvou vystuženého betonu o tloušťce 10 cm. Hala 19 není zajímavá jen svými světlíky. Celek je ukázkou vzdušného a velkorysého návrhu průmyslové stavby. V současnosti probíhá rekonstrukce střešního pláště a památkově chráněná budova čeká na nové využití. Železobetonové konstrukce vydrží bez velkých nároků na údržbu desítky, možná stovky let. Přesto se mnoho historických železobetonových staveb bourá. S postupující klimatickou krizí dostává nové využití existujících historických staveb další význam.